Využití rozšířené reality pro zpestření výuky je stále populárnější. Nejznámější je aplikace Aurasma. V tomto videu si ukážeme, jak vytvořit obsah pro tuto aplikaci neboli aury z prezentace PowerPoint. Na stránkách výrobce najdeme velké množství ukázek, použití této aplikace i návod. Nejdříve zapotřebí se registrovat. Po přihlášení na tyto stránky vidíme obrazovku s ukázkami prací dalších autorů. My si nejdříve připravíme obsah v aplikaci PowerPoint. Je dobré na úvodní stránku vložit více údajů, aby jsme mohli tuto stránku využít jako takzvaný trigger neboli marker. To znamená obrázek, který bude naši auru spouštět. Tento trigger vytvoříme z prvního snímku naší prezentace následujícím způsobem. V menu soubor dáme uložit jako a vybereme formát nějakého obrázku. Uložit dáme uložit pouze aktuální snímek. Tím máme připravený trigger. V dalším kroku si prezentaci uložíme ve formátu Windows Media Video. Po vytvoření videa můžeme přejít na stránky aplikace a začneme vytvářet vlastní auru. Nejdříve kliknutím na toto tlačítko vložíme triggery a vlastní obsah, takzvaný overlays. To je ten obsah, který se bude spouštět po načtení aplikací Aurasma. Takže nejdříve vkládáme trigger, klikneme na vytvořit nový trigger, dáme jeho název, vybereme ze složky na počítači. V dalším kroku se přepneme do záložky Overlays a vložíme vytvořené video. Takže vytvořit nový overlay, název, vybereme ze složky na počítači, nastavíme případné opakování videa a uložíme. Nyní klikneme na tlačítko Vytvořit novou auru. V průvodci vidíme první krok Nahrát trigger. Vybereme si Vybrat existující. Vybereme ten, který jsme právě nahráli. Jednoduchým kliknutím na tlačítko Next se přepneme do části, kdy vkládáme ten vlastní obsah, to je to naše video. Takže zase dáme vybrat existující, vyberu video, select. Nyní je dobré upravit velikost videa tak, aby se kryl s tím triggerem. Můžeme si zazoomovat a upravit přesněji.
Zde v této části můžeme přidat akci pro naši auru. To znamená, můžeme například po tapnutí na obrazovku iPadu se například spustí stránky webové. Sem vložíme skopírovanou adresu stránek, takže například já použiji odkaz na Wikipedii. Uložíme. Nyní uložíme. Funkčnost vytvořené aury můžeme ověřit pomocí aplikace Aurasma na iPadu. Vidíme, že když se náš trigger dostane do záběru, spustí se naše video vytvořené z prezentace. Pomocí tlačítka Share můžeme naši auru sdílet s ostatními uživateli. Nyní stačí náš trigger vytisknout a používat při vyučování. Na žákovské iPady stáhneme aplikaci Aurasma a ukážeme si počáteční nastavení těchto žákovských iPadů. Není nutné se přihlašovat do aplikace. Dáme vyhledat název námi vytvořené aury. A stiskneme tlačítko pro sledování tohoto kanálu. Zde vidíte využití aplikace Aurasma v hodině matematiky. Přeji vám hodně zábavy s vašimi aurami.